Jdeme běhat, ne takhle po ránu, ne takhle na začátku. Myslíte, že ty brýle jsou v klidu? Jsou jediné, které jsem našla tady u rodičů a jako asi měly být na kolo. Jsem na vesnici, takže to asi nemusím řešit. Já mám dneska celkem takový den kradení brýly. Tak já vás zdravím u nového vlogu, já se nacházím u rodičů a teď jsem zrovna na zahradě, protože se plánuju učit. Akorát nevím, jestli mě tady někdo nechá, protože vyžaduje 100% pozornost. No a tenhle vlog bych chtěla mít takové jako ve stylu příprav na dovolenou, akorát musíme prvně napsat makro. Kdo studuje marketing a ekonomiku, tak ví, jaké makro je peklo. Takže už se to učím nějaký čas a pořád mám pocit, že to neumím, takže se jdeme na to vrhnout. Ráno jsme akorát teda byli ze Segrou běhat, uběhli jsme nějakých 7 kilometrů, takže jsem na nás pyšná a už akorát ta škola. Ale prostě to učení venku je úplně o něčem jiném, akorát je dneska brutální teplo. Já už jsem se teda učila včera venku a to nebylo tak hrozný, protože jsem tam byl nějaký mráček na obloze, ale dneska vám ukážu. Dneska to vypadá takhle, takže celkem peklíčko. Už i tady paní se schovala do stínu, že? Tak já už jsem doma, doufala jsem si, že se budu učit ve vlaku, ale dneska hraje Baníček, takže vlak plný lidí a moc se tam teda už ke konci učit nešlo. Musím vám říct, že my jsme teda teďko měli víkend plný oslav, takže jsme měli pátek, sobota, neděle už ne. Ale v ten pátek jsem byla taková nesvá, že prostě z pátku na sobotu a ze soboty na neděli nebudu spát doma. Prostě nejradši vždycky se Třince jela domů a potom se jako zase vrátila, protože tohle je takový můj safe place a mám tady ten svůj prostor, chápete mě? Já nevím, jestli se tak má někdo stejně, ale vždycky, když jsem u někoho, tak mi připadá, že já tam nemám svůj prostor a ještě někoho okradám o jeho, tak mi to připadá vždycky takové jako moc se mi do toho nechce, ale pro změnu je to fajn a usnadnilo se takhle spoustu věcí. Takže tady je jenom takový random výstup, nevím, jestli to někoho vůbec zajímá. Jo, a ještě jsem vám chtěla říct, nevím, jestli jsem vám to tady ukazovala, a tohle to byl nejlepší kup. Jestli máte pákový kávovar, tak tohle je pro vás must have, protože vy vlastně tu páku vezmete a je to takový koš na ten grunt. My jsme to jako neměli a vždycky jsme takhle chodili s tím k umyvadlu a s tím byli všude úplně fleky po zemi. Úžasná věc na to. Tak jestli zítra nedám to makro, tak víme proč, jo? Já za to nemůžu, prostě já jsem akorát vlastenec. Tak my už máme po makru, moje pocity teda nic moc. Kají. To zjistíme. Zjistíme. Já už tady hlíží výsledky, takže to asi jako nebude zase tak špatný. Já se na to radši jako nechci ani koukat, ale tak druhý pokus taky možnost, že? No a teďkom se jdeme odměnit, jdeme se najíst, protože konečně můžu. Nevím, jestli to tak máte taky, ale já před zkouškou prostě úplně mi bolí břicho a nedokážu skoro nic sníst, takže mám mega hlad už. Takže mi jdeme. Zdravím, zdravím, dobrý dopo. Já už teda nejsem s Kájou a akorát jsem zaparkovala u své kadeřnice, kde jdu teda před dovčou. Jako já vím, že ty vlasy budu mít ze sluníčka a z moře zničené, ale já už jsem tu kadeřnici odkládala tak dlouho a moje konečky jsou tak roztřepené, že jsem si řekla, že dost a zajdu si takhle před. U mě nemůžete asi čekat nějaké velké změny od té doby, co jsem to hodila skoro na černo, tak se do ničeho takového už nepouštím, takže to chci jenom nějak se stříhat. Dát tam nějakou hydratační masku a to bude všechno. No každopádně jdu z toho auta, protože se tady upeču. Tak já už jsem doma, takhle vypadají ty vlasy.
teda nic drastického, jak jsem říkala, prostě jenom jsme to teda docela sestřihli a strašně se mi to líbí. Já si budu vynechávat nějaké písmena, slova nebo tak, tak mě omluvte, já jsem strašně unavená. Já jsem se včera na dnešek moc nespala kvůli té zkoušky, takže už to jde na mě znát a už mi ani kofein nepomáhá. Zítří ve 2 hodiny ráno už letíme, takže je třeba se balit, prát a tak dále. No takže si tady chystám věci, které si vezmu s sebou. Já si teda chystám plus minus, co bych si chtěla vzít s sebou, protože dávám prát pračku, tak až mám všechno čistý. My tam jedeme na 8 nocí a já musím všechno zabalit do batohu. Já jsem na sebe zvědavá, protože jenom tohle jsou věci a nejsou ještě všechny, jo? Ještě prostě make-up, drogerka, ručník, boty a tohle všechno musím zbalit do batohu. My jedeme na 8 nocí a já se musím zbalit do batohu. Já, která, když jede někde na víkend, tak bere prostě velkou sportovní tašku, se musí teďkom na 8 nocí zbalit do batohu. No, takže já jdu dát teďkom první pračku, dám si ještě jedno kafe a vyrážíme s Vojtou do obchodu. Já musím si zajít ještě do Douglasu. Vojta říkal, že potřebuje nějaké kraťasy a košily. Pro vysvětlení smála jsem se, protože já jsem chtěla až si koupit košily. Tak já mám dneska úplně pravý studentský life. Dneska jsem vůbec nechtěla vařit, takže jsme to vyřešili takhle a koukáme tady na video od Davida Lua, kde svoji přítelkyni požádá o ruku a nevím, jestli jsem na to v dobrém rozpoložení, protože jsem totálně unavená. Přichází to období v měsíci, kde mě rozbrečí úplně všechno a to tak je vždycky. Já můžu počítat dovolenou dopředu, jak chci, ale vždycky prostě se tam vetřou. Takže si to zase užijem, takhle spolu. No a ještě jsem chtěla říct, že jsme byli s Vojtou vybírat to oblečení, tak kluci, já vás úplně lituju, protože tam nebylo nic. Já zase jako nakoupí, no. Vypadalo to, že teda už si odnesu věci jenom já, ale naštěstí teda nás zachránilo HM-ko, kde jsme mu vybrali, ale jinak ty vogo bída a v tomhle tom vám fakt jako nezávidím. Dobré ráno, já se akorát chystám do práce, dělala jsem si tady super greens a ukážu vám můj outfit. Tak, mám to teda takhle, ještě si k tomu vezmu sluneční brýle a už mám docela takový dovolenkový vibe. A i takhle oblečením. No a dneska jdu teda naposled do práce a pak jak přijdu z práce, tak bych tady to chtěla nějak pouklízet doma, aby prostě jsme přijeli do čistého, chtěla bych vyprat povlečení ještě a tak. No a pak se asi budeme už chystat na cestu, protože my vyrážíme kolem 2 hodin ráno, což je docela masakr, ale prostě nám to tak jede. Jede nám autobus z Ostravy do Vídně a od tam letíme na Tenerife. A chtěla bych vám dát update k mému balení. Mám to zatím teda všechno v tady té plážové tašce, kterou si taky beru sebou a jsem na sebe pyšná, protože jsem to fakt protřídila a takhle mi to nepřipadá jako zase tak hrozné. Jakože je to dost, ale ještě se to nějak jako poskládá líp a to se tam vleze prostě. Takže to, čeho jsem se bála asi 3 týdny už, tak nevypadá zase tak špatně. Snad když uvidím, že toho nemám až tak moc, tak nebudu prostě ještě potřebovat tamto a tamto a tamhle, takže zatím takhle, jo. A potom po práci si dáme k tomu zase nějaký update. Green screen. No, každopádně teďkom ještě dochystávám snídaní. Dneska jsem měla docela chuť na vločky, takže jsem si je udělala. A poslední dobou si míchám jak ovesné, tak rýžové dokupy a má to zase úplně jinou chuť a jinou texturu. Takže to je teďkom taková moje oblíbená snídaně. Vás tady zase zdravím, já jsem teda dneska byla akorát v práci a pak jsme se ještě stavovali pro nějaké věci do obchodu, nějaké mňamky a tak na cestu. A jak jsem přišla domů, tak jsem asi ještě na hoďku usla, protože k tomu všemu začíná být nemocná. Klasika prostě, já před dovolenou už takhle pomalinku uklízíme, balíme se, já si teď dávám nějaké knížky do Kindlu, abych měla na cestu a na dovču, nechtěla jsem je brát knížku.
Jsem zvědavá, jsem trošku nervózní, protože s tou nemocí jsem jako docela nepočítala, a tak snad to všechno nějak půjde a zvládne se to. Tak už je teda o něco později, já jsem bojovala s tím Kindlem a snažila jsem se nějak vypůjčit si nějaké knížky, jenom jsem zjistila, že to jde jenom v aplikaci, která na ten Kindle nejde dát, takže tam mám jenom nějaké free verze a zbytek mám v mobilu, no. Neřeším, asi je lepší teda si normálně koupit tu knížku, já jsem chtěla ušetřit a moc se mi to nepovedlo. No, každopádně tady jsou věci všechny, co si beru. Není to zase tak hrozné, asi jsem čekala, že to bude horší. A teda, myslím si, že se mi to tam jako vleze. No, takže to tam jdeme zkusit všechno nacpat. Mám tady teda jedny dlouhé kalhoty, druhé si beru na sebe, jedny legíny dlouhé, čtvery kraťasy, dvoje šaty, svetr, mikinu si beru na sebe, plus si beru na sebe ještě džínovou bundu. Tady mám nějaké trička, dvě plavky, sportovní podprsenky, tady mám spodní prádlo a ještě mám tady cokoliv, nebojte, jsou čisté, nikdy jsem je neměla na sobě. No a ještě tady mám nějaké šperky, tady mám kosmetickou tašku, neberu si žádný šampon nebo tak, jediné co, tak si beru masku na vlasy. Mně to připadá strašně jako zbytečné to sebou tahat a tady mám elektroniku a ještě tady dvě brýle, ručník, ha, snad mám všechno. Tak jo, jsem zbalena a musím teda říct, že to bylo o hodně lehčí než do toho Londýna, to jsme tam jeli na 4 dny, 3 noci myslím. No, ale to bude tím, že tady mám hlavně letní věci, že a ty jsou prostě daleko menší. Ještě si tady beru věci na prostě špinavé prádlo. Všichni ho máme. A ještě tady mám vytaženou kosmetickou taštičku. To je asi takhle nejmenší, co jsem kdy měla. Ale beru si fakt jenom to nejnutnější, tady mám make-up a tady mám nějakou skincare plus věci na vlasy, kartáček a z péči na vlasy si beru jenom masku, protože šampon a tak si tam koupím. Přijde mi to zbytečné převážet a tohle mám ještě vytáhnuté, protože půjdu do sprchy, odličím se a tady mám jediné SPF-ku, co mám, takže to budu muset ještě použít. No a za necelou hodinu vyrožíme. Já se musím ještě nalakovat nechty. Nám se jednou stalo, že my jsme odjeli na dovolenou a prostě nám vytekla myčka. Takže Vojta to takhle pojistil tentokrát. No a my už jinak budeme vyrážet, akorát si na to teda budu brát ještě džínovou bundu. A jako řeknete mi, jak je dobrý nápad si brát tady tu mikinu. Jako jedinou mikinu. Každopádně já už bych se teda s váma tady rozloučila, my už budeme vycházet. A teda vidíme se na Tenerife.